Milé děti, vítám vás u další nedělky. Bude opět o Izákovi, jeho ženě Rebece a celé jeho rodině. Vy už víte, že když Izák zestárl, tak oslepl a často a rád se dával před svým stanem a přemýšlel o tom, co se mu v životě stalo. A tak tomu bylo i dnes. I dneska vlastně přemýšlel a vzpomínal, jak to bylo, když se ti jeho dva kluci, Ezau a Jákob, narodili. Ale ještě než se k němu dostaneme, jak těm vzpomínkám, tak bych se vás chtěl zeptat, co byste hodně chtěli? O co byste hodně stáli? Chvilku nad tím přemýšlejte. Co by pro vás tak bylo hodně, hodně důležité? Pro co byste udělali i něco neobvyklého? Dejte si čas, přemýšlejte o tom. Něco, co pro vás bude důležité nejenom dneska nebo zítra, ale třeba až budete velký, nebo až sami budete mít děti, nebo až budete třeba tak starý, jako ten Izák. Ne, teda slepý samozřejmě. Tak až to budete mít, tak poslouchejte dál. Takovým věcem, to po čem toužíme, a nejenom věcem, po něčem, toho se dá docílit různě. Cestou dobrou i cestou velmi zvláštní, řekněme možná i zlou. Zlý může být třeba podvod, dosáhnout něčeho podvodem. To asi víte, že když někdo někoho podvede, obelstí, když někdo někomu něco sebere nebo ho nějak prostě podrazí. To není dobrý. No, ale vy uslyšíte, že i v té rodině toho Izáka se tohleto stane. A se vraťme k tomu Izákovi, jak sedí u toho stanu a přemýšlí. Přemýšlí, jaké to bylo, než ještě měli Ezaua a Jákoba. Jo, to bylo tehdy. Měli se moc rádi. Ostatně teď se mají taky rádi. Tehdy se ale měli rádi hodně, ale neměli děti. Představte si to, nemohli mít děti. Podobně jako před nimi Sára a Abraham. Modlili se k Pánu Bohu. A představte si, že poté Rebeka otěhotněla. A nejenom, že čekala jedno dítě, čekala dvojčata. Dvě srdíčka tloukly pod tím srdcem jejím. No jo. A ti dva kluci, kteří se narodí, ty se už v břiše strkali, jak to jen šlo, až to Rebece dělalo starosti. Co s nimi bude? A tak se i ona pomodlila k Pánu Bohu a ptala se, Pane Bože, co z těch dvou kluků bude? Jo. A ten hlas jí řekl, z těch chlapců, neboj se, Rebeko, z těch chlapců budou dva národy. Ten ze staršího syna bude ale sloužit národu ze syna mladšího. To Rebeku hodně překvapilo. Vždyť přece vždycky to bylo naopak. Důležitější je přece ten starší, ten prvorozený, ten všecko dědí, ten všecko dostane. Ten i vládne rodině. Tehdy to tak bylo. Představte si to. Tehdy ten, kdo se narodil první, měl největší moc v rodině. To je divný, co? Dneska to je naštěstí jinak. Tehdy to bylo ale takhle. Děti se narodili. A první se narodil Ezau. Byl prvorozený. Měl by se stát dědicem a vůdcem rodu. Z Ezaua nakonec vyroste silný muž, lovec. Od narození byl Ezau chlupatý. Byl to takovej chlupatec. Jako druhý se narodil Jákob. Jákob pracoval víc doma. Často si povídal s rodiči, zajímalo ho, jak žili dědeček a babička, Abraham se Sárou. Říkal si, že by jim rád byl podobný. Rád by věřil Pána Boha jako oni. A taky by rád zůstal bydlet doma. Ale tam vždycky zůstával bydlet jen ten nejstarší. Ten, který se narodil jako první. Jednou se Ezau zase vrátil domů z lovu. Bylo pozdě večer. Byl hladový a unavený. Jákob měl na kamnech uvařené jídlo z čočky. On byl totiž dost dobrý kuchař. Uměl uvařit všechno možné.
a čočku ze všeho nejlíp. Vonila na celou kuchyň. Bylo to úplně všude. Ezau, když to ucítil, přiběhl dovnitř a říkal, dej mi trošku té čočkové polívky a čočkové kaše, co jsi udělal. Prosím, dej mi, umírám hlady. Vždyť já už nevydržím ani minutu. Ale v tom Jakuba něco napadlo. Dám ti najíst, ale ty mi taky něco dej. Vyměníme se. Odteď já budu ten prvorozený. Ezau byl vážně hladový. A všechno ostatní mu v tu chvíli bylo úplně jedno. A tak říká, klidně, bratříčku, ale už mi prosím dej najíst. Mám hlad jako vlk. Od té doby se Jakub cítil trochu jinak. Snad to bude on, kdo zůstane bydlet doma. A komu bude Pán Bůh zvlášť žehnat a pomáhat. On takhle tomu rozuměl, takhle si myslel, že funguje to prvorozenství, to požehnání, které takhle docela podivně na tom svým bráchovi dostal. Když by přece bylo spravedlivější a lepší dát tomu Ezauovi jíst jen tak, ne? Nebo si myslíte, že Jakub udělal správně? Jinou uvidíme. Ale ne teď, že teďko Ezau jí a Jakub přemýšlí o tom, jaké to bude. A dostane to požehnání od státy. O tom vám budu povídat zase příště. Protože příště to bude velký příběh o tom, jak starý táta Izák bude přemýšlet, komu a jak požehná. A předá mu tak všechno, co v životě zažil, viděl, prožil. A jak ty dva kluky vyšle do života dál. Tak se mějte moc hezky. Přeju vám všecko dobrý. Přeju vám, abyste měli radost. Abyste se ničeho nebáli. A abyste nemuseli takhle podivně loudit požehnání. Ale aby jste se naopak měli rádi. Tak zase za týden to budou bohoslužby s dětmi a já už se na vás moc těším, že vás i zase přes tu videokonferenci uvidím. Tak ahoj.